Růžo, ale ty bys měla jít taky. A proč já? Já jsem vydala pokyn a budu čekat, až tady někdo přijde a řekne mě, kdo to byl, a já ho potom potrestám. A ty tady stojíš, tak jdi ty hledat. Ale já se... Když už jde hledat jedna královna, tak bude hledat i druhá, ne? Ne. To pak není fér, někdo Růžo. Tady musí zůstat. Já tomu nerozumím, a netahej mě za kopítko, nebo uvidíš. Jsem rozčílená a celý den tady budu rozčílená, dokud se to nedozvím. Tak buď. Tak kde jsou? Tak si počkej. Tak kde jsou? Počkej si. Nejde třeba... už někdo? Ale chápeš, že on třeba někdo hledá pravidelně? Chobotnice tamhle leží v rybníku. Jestli není někdo v rybníku. Chobotnička tam prohledává. Chobotnička? Ano? Není tady nějaký zloděj, který nám pouští mikrovlnou troubu nebo myčku, nebo co to tam furt zvoní? Neviděla jsem nikoho pod klásem, jenom pár svých rybiček a jinak nic jiného. Tak se podívej radši ještě jednou, jestli ti náhodou někdo neunik. Neuniku? Dítě se podívá do celého svého malého rybníčku. Je, Matilda? Matilda, ano? Máš někoho? Ne, ale hledám, jak to jde. Tak hledej. Ach jo, já už jsem celá uběhaná, běhám a ptám se, a ty tady stojíš jako socha. Byla jsem teďka zkontrolovat penky a třpitka. A co? Oba mě řekl, že nic nenašli. A Pipka? Pipka? Jo. No, když už jsi byla u ní, tak se tam mohla podívat. No, Pipka tam není. Ta je tamhle. Kde? Tamhle za tebou. Je, Pipko. Pipko. No. Pipi, já už mám celý nožičky uběhaný a už nemůžu ani chodit, úplně jsem tady jako chcípla. No. Ach jo, tak si chvíli odpočiň a za chvíli zas fofruj hledat toho vetřelce. A co ty? Tak se aspoň jdi podívat na druhou stranu, ne? Kysi mi si hlídá okolí, teďka jsem mi to nařídila. Tak co furt chodíš za mnou jako ocásek? Protože jsem slyšela, jak na Pipku řveš, když vidíš, že je vyčerpaná. Je, mně se zdá, že mě něco spadlo do oka. Tak si to vyndej. Tak ze mě tam koukni. No, vůj! Pinky? Pinky? Haló? Ano, Pinky? Kde se? Je, já se z toho picnu, ty se to prostě nikdy nenaučíš. Našla jsi někoho? Ne, ale jenom dva brouky. A jenu žížalu. To jako budeme tady do večera všichni hulákat, jestli někdo někoho našel. To mě to teda přestává bavit. Já si myslím, že by se někdo měl přiznat. Třeba měl někdo hlad? Veli, co se klepeš? Je mi zima. Tobě je zima? Jo, teď už je podzim. Jak ti může být zima? Ano. Máš být celá ulítaná a spocená? Pipi, já už taky nemůžu. To nemá cenu. Mně je zima a mám hlad. Nebylo by lepší, kdyby jsme dali někoho hlídat do kuchyně a on by toho vetřelce přistihl? No, ty jsi nějaká chytrá, ne? Ale má pravdu. Od toho jsem tady já, protože jsem nejchytřejší. Pší, nejsiš od toho jenom ty, každý nápad se hodí. Pipko, pochvala. Já můžu si jít už odpočnout. Můžeš, běž. Já mám celý opuchlý zadní běhy. Tak běž. No, Pinky už se tady taky válí. Kde jsou ostatní? Ještě Matilda. Tak já první zaběhnu. Já mám nápad, protože jsem vaše královna. Růžo,
Pokračuj. Hlavní královna? Jsem nejkrásnější. Růže, to přeskoč. Jdi k tomu hlavnímu. Nejchytřejší. Jdi k tomu hlavnímu. Dostala jsem nápad. Veliký nápad. Abyste věděli, jak jsem nejchytřejší. Růže! Nejchytřejší. Prosím tě. Takže pozor, přátelé. Vyhlašuji, že kdo mě dovede hříšníka? Co je hříšník, prosím? Hříšník je ten, kdo nás tady rušil cinkáním z kuchyně. Už chápu. Takže kdo toho hříšníka, nebo lupiče, nebo zloděje, nebo podvodníka přivede, dostane velikou odměnu. Jako? Protože jenom tak mu může být odpuštěno, když se přizná sám. Rozchod. A čekám, jak jste se rozhodli. Já už jsem z toho králování úplně pitomá. Tak, teď se tady trošku... Běž k rybníku, tam je dobře, prosím tě. Dobrý nápad.